Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Zajímavý pohled na absurdní život za komunismu. Vyšetřování krádeže šperků z hrobky na malém městě. A nebo kriminální příběh o lidech, které dostihly stíny minulosti. Kouř, Úsme u diabla, a nebo Strach. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.